Ambice je jednou z klubových hodnot, které neodmyslitelně patří ke Spartě. A pokud v současném týmu hledáte dokonalý příklad ambicioznosti, koho jiného si vybrat než kluka, který už v 16 začal pravidelně nastupovat za Ačko Sparty. Kluk z Ivančic, Adam Hložek. Táta hrál vrcholově házenou, hrál vlastně za Ivančice, kde se hrála extraliga, což bylo na velké úrovni. Pak vlastně brácha začínal vlastně taky s házenou a zároveň to dělal i s fotbalem, takže pak vlastně dostal na vybranou, že si měl vybrat, co dělat naplno vlastně. Tak si vybral fotbal a já vlastně jsem šel v jeho stopách a pro mě bylo vlastně úplně jasný, že začnu dělat fotbal. Protože jsem trénoval už jeho bráchy staršího, tak se samozřejmě motal mezi náma už prakticky od 5-6 roků, kdy už bylo vidět na něm, že ho ten balón zajímá strašně a chtěl se pořád tomu staršímu bráchovi vyrovnat, pořád snažil ho napodobovat. Myslím si, že ten Danek má na tom velkou zásluhu, kde Adam momentálně je. Tak od začátku, co jsem začal trénovat, tak jsem to začal dělat v podstatě naplno, nebo snažil jsem se v tom být nejlepší. Vlastně když jsme chodili s bráchou na tréninky, na individuální, tak jsem se snažil být vždycky lepší než on. I když byl o 4 roky starší, tak mě to prostě vždycky motivovalo být lepší než on. Ano, Adamův bratr Dan. Ať už mluvíte přímo s Adamem, jeho rodiči nebo s prvním trenérem, všichni se shodují, že právě bratr fotbalista a touha vyrovnat se mu, ba ho i překonat, byla Adamovým hlavním hnacím motorem. Vždycky, když jsem měl nějakou novou kličku nebo když jsem se něco nového naučil, tak jsem mu to ukázal a ten se mě hnedka snažil vyrovnat, chtěl mě předehnat ve všem. Když jsme dělali nějaké rychlostní cvičení nebo nějakou střelbu, tak vždycky chtěl se mě vyrovnat, chtěl být stejně dobrý jako já. V tomhle jsme soutěžili vlastně v tom slalomu, kdy jsme si postavili vlastně vedle sebe dva slalomy a vždycky nám toho trenér stejskal, odstartoval a vlastně kdo dojel dřív, tak ten vyhrál. A vždycky si pamatuju, že když jsem prohrál, tak jsem to nesl těžko, jednou jsem si i rozbrečel a myslím si, že tohle mě hodně motivovalo. Vždycky jsem ho porážel a pak teda už jsme to dělali po čtvrtý, po pátý, tak jsem ho musel nechat vyhrát, aby jsme vůbec odešli dom, protože jsem mě chtěl furt vyrovnat. Na to, že jak byl malej, tak mu to šlo hodně dobře, takže jsem ho musel jednou nechat vyhrát, aby jsme vůbec odešli domů. Ta jeho touha a ambice jsou prostě zakotveny a jde si za tím prostě. A už si myslím, že v 15 už vyhrával souboje s bráchem, rychlostní, s míčem. Prostě už bylo vidět, že ta jeho kvalita je o kousíček dál. No. S bráchem jsme semka vždycky jako malí chodili hrávat fotbal. Chodili jsme se semka kopat jako mladí. A určitě už od mala jsme oba sněli o tom, že jednou budeme hrát prostě někde výš. Touha překonávat bráchu se u Adama postupně transformovala v touhu překonávat úplně všechny. Byť byl vždy mladší než protihráči, dokázal s nimi držet krok. V každém zápase vždycky se snažil překonat ty protivníky, kteří byli, on byl prakticky fyzicky na tým nejslabší. Byl o 2 roky mladší, jak všichni ostatní, ale v zápase to nebylo vidět. Já dostal míč k noze, okamžitě s ním dokázal si poradit. Můžu říct, že jsem ho v tom podporoval, i když to kolikrát bylo až, ale určitě jsem ho za to nepeskoval, že by mu řekl, proč klíčkuješ, proč nenahráš, to v žádném případě. Bylo velice málo turnajů, nebo co jsme s ním hráli s Adamem, kdyby nebyl nejlepší střelec nebo nejlepší hráč. Všude se si ho všimli hned a proto říkám, že když mě někdo řekne, že dneska, že když přijde mezi dospělí, že se to zarazí, nezarazí. Ten Adam bojuje od 6 let proti starším, proti vyspělejším hráčům a vždycky si dokázal poradit, tak věřím, že i v těch dospělých si dokáže poradit a zjednat respekt na tom hřišti.
Z Ivančic vedla Adamova cesta přes zbrojovku až do Sparty. A měl to tak nejen on, ale i jeho bratr Dan. Jeho kariéru ale po pár letech ukončily vážné zdravotní problémy. Tak já jsem se to vlastně dozvěděl, že byl zájem hlavně o bráchu. Ta Sparta měla zájem spíš o něj a já jsem šel spíš takový zboží, něco podobného jako vlastně Tomáš Rosický a Jirka Rosický. Tak jsem šel jako mladší brácha a pak jsem vlastně začal trénovat ve Spartě s rok staršíma. Vlastně když jsem přišel do Sparty, tak jsem ty ambice měl co nejvyšší. Ten sen vlastně asi pro každého je si zahrát jednou před vyprodanou Letnou, což mě si povedlo a jsem za to strašně rád. Já bohužel jsem musel skončit, ale doufám, že brácha, kterýmu, když se bude dařit a budou se mu vyhýbat zranění, tak doufám, že to dotáhne hodně daleko. Po začátku, když jsem začínal, tak jsem si říkal, že to je prostě strašný skok, že to je velký rozdíl. Z začátku jsem to nějak jako nezvládal, nebo první ty tréninky, že byly na mě jako náročný. Bylo to strašně rychlý, ale myslím si, že postupem času, že to bylo každým zápasem lepší a lepší. A jak říkám, tak teďka od té nové sezóny na sebe cítím, že každým zápasem mě roste sebevědomí a je to lepší a lepší. Dnes je Adam pevnou součástí základní sestavy Sparty. V 17 letech se dostal do pozice jednoho z tahounů týmu. Je důkazem, že nezměrné ambice, přeměněné do poctivé práce v kombinaci s velkým talentem, mohou dát vzniknout úžasným věcem. Řeknu na rovinu, že jsem Spartu nikdy nemusel, ale v tom případě, jak je tam Adam, tak nevynechám jeden sport, jedny noviny, kdybych si nepřečetl něco, kde může být zmínka o Adamovi. Samozřejmě mám z toho obrovskou radost, že jsem se mohl podílet na jeho výchově, na jeho fotbale, co předvádí. To je pro mě jako, řekl bych, i čest. Bylo prostě od začátku jasný, že ty jeho ambice jsou tak vysoký a tak strašně toužil být prostě nejlepší a být na každém turnaju, být nejlepší střelec, nejlepší hráč. Což je důkazem snad 170 pohárů, který má z těchto turnajů, až neuvěřitelný. Vždycky jsme někam přijeli, tak říkali, ježiš, už je tady zase ten náložek. Už věděli, že prostě vždycky vyhraje buď to střelce nebo hráče. Takovou touhu a ambici měl vždycky být nejlepší. No, tomu zůstalo, doufejme.